Milí diváci, my věříme, že jste nepřeladili, stále jste u obrazovek a sledujete dnešní vlnu z Brna, kterou vás provází Jana s Tomášem. Přesně tak. A co bude v druhé části vlny z Brna? Bude to fantastická, sladká navštívenka v oblasti... Cukrárně. No ani ne v cukrárně, ale ve výrobně dortíků, zákusků a dalších sladkostí. A na závěr vám nabídneme potravu ducha, tedy Dny francouzské kultury. A něco k snědku se na festivalu určitě taky najde, že? No, jistě. Tome, sladké nebo slané? No, rozhodně sladké. Sladké. No, A co rozhodně. máš tak jako nejradši ze sladkého? Já mám ze sladkého nejradši buček. Jo, takhle. Ale ne, to samozřejmě dělám si srandu. Já mám vlastně sladkosti opravdu rád a je to jedno, jestli je to nějaký zákuseček, dortíček, čokoládička, bomboneček. Já jsem si říkala, co by tomu asi řekl Ondrášek, víš, kdybys mu místo narozeninového dortu dal na stůl buček. Tak já nevím, co by na to řekl, ale já bych mu to nikdy neudělal. V každém případě my si budeme s naším následujícím hostem právě o sladkostech, o cukrářství obecně povídat, protože naším dalším hostem není nikdo jiný než cukrářka Marie Lukešová. Dobrý den. Dobrý den. Takže my jsme říkali, že si budeme povídat o cukrářství a ve vaší rodině je nějaká cukrářská tradice, předpokládám. Ano. A jak je dlouhá ta tradice? No, je to od roku 1945, kdy tatínek vlastně si založil cukrárnu. No, předtím se vyučil, potom byla válka, byl frutovaryš a založil si tu cukrárnu. A vy jste šla v jeho šlépějích. No. Jasně. No a takže vy jste se vyučila cukrářkou? Já jsem se vyučila a pořád jsme toužili mít cukrárnu, protože tatínek to pořád toužil, jo. No, měli teda 3 roky nebo 4, v tom 45. si udělali tu cukrárnu, no ale v 49. mi vzali, takže pořád celý život toužil vlastně, že tu cukrárnu jednou bude mít, no a v tom 68. vlastně už si myslel, že to vyjde, nevyšlo, no ale nedočkal se toho, umřel v 87. takže my jsme hned prostě po revoluci s bratrem jdeme na cukrárnu. A bratr je taky cukrář? Není, no ale pomáhá taky, celá rodina pomáhá, jinak by to nešlo, jo, manžel, děti, jo, všichni. No a tak jak se daří vaší cukrárně, když jste zapojila všechny okolo? Všechny, no. No já myslím, že se daří dobře, jako synovec je cukrář, jo, dcera je cukrářka, no bratr taky pomáhá, ten zase různý práce, maminka taky pomáhá, manžel, jo, prostě všichni, bez něj bych to nezvládla, to jako nejde. A vy jste říkala, že máte zatím jednu cukrárnu? No, máme výrobu. Tatínek měl 4 a vy máte 1. Ne, tatínek měl 1 a oni mu ji vzali. Jo, takhle, proč já jsem přišla na 4, já nevím. On jako měl v plánu, že byl v Luhačovicích, v Brně, jo, to on měl plány krásný, jo. No, ale nedočkal se toho jako... No, ale my jsme pořád žili v tom, jako, když se vykládalo, tak furt jsme žili v tom, že prostě jednou bude cukrárna, že bude mít svoji, jo, a tak. Takže hned po tom 89. Jste se do toho pustili, to znamená, že cukrárnu máte v Brně. Ano, v Brně Lišní a dali jsme jméno vlastně po něm Rozprim. No, tak jsme si říkali, že by byl šťastný, kdyby to viděl, že je to po něm, jo. Takže jsme to tak udělali. No, říká se, že třeba kuchaři, co se gastronomie týče, tak kuchaři jsou lepší muži než ženy. Jak je to v cukrářství? No, řekla bych vám, podle toho, jak se kdo postaví k tomu a jak kdo k tomu prostě cítí, jak má k tomu vztah, jak mu to prostě jde. Chlapci, to máme to Lukáše, to synovce, ten je třeba technický typ, jo, takže že potřebuje dělat nějakou budovu, nějaký hoblík, nějakou vrtačku, nebo cokoliv, tak auto, jo, takže jde na to on. No, Jakože dort? Jako dort. Ano, no jistě, to se dělá všechno. Jo. No a zase, když třeba potřeba nějaký broučky nebo růžičky nebo nějaký princezny, tak to spíš těm děvčatům, jo. Co se týká receptů, máte nějaký speciální rodinný recept? No, máme na vanilkové rohlíčky po taťkovi, který neprozradí, jsou výborný, ale jinak to dělám všechno podle toho taťky, ale podle toho, jak se to dělalo dřív, ty klasicky, jo. Teď jsou prostě, byste se třeba divili, na všechno jsou náhražky, když byste jako chtěli, tak to je všechno jednoduše. Voda, prášek, zamíchá se to a je to, jo, upeče. Ne klepat vajíčka, vážit a tak, jo. Takže ty krémy Takže vy to taky děláte všechno klasickým způsobem? No, všechno klasika. Nic si nezjednodušujete? Ne, sice jsme tam měli vždycky přijel nějaký ten, jak se to řekne, distributor, jo, lámal, levnější to. Říkám, ne, takže už přestali chodit, už jako, že ne. To znamená, že u vás v cukrárně si mohu objednat jakýkoliv dort, si vymyslím. Říct. No, dá se říct. To je zajímavé. Nejlepší nějaká předloha, aby se to věděli, protože každý člověk se představuje jinak. Jo? Takže když donesete předlohu, není problém.
To kolikrát tam přijde třeba nějaký dítě s maminkou 5 lety, teď něco donese, říkám, prosím tě, a co to je? A oni vykáže třeba Ninjago, co to dělá, že jsou různé barvy, to se jmenuje tak, to tak. Já se pořád učím, pořád ve škole. To znamená, když člověk třeba přijde do vás do cukrárny na kávu. No, já vám to ještě řeknu tak, my nemáme obchody, máme jenom výrobnu. Jo, takhle. Zatím. Ale právě já jsem se chtěla dostat k těm od dort k zákuskům. Zákusky děláme teda taky. Jestli taky děláte zákusky, takže třeba, jaký byste doporučila? No, jaký by vám doporučila? Mám ráda čokoládu, mám ráda oříšky. No, to všechno děláme, čokoládové rohlíčky, jo, ořechový, třeba košičky, dorty ořechový, jo. Ovoce. Všechno, ovocní košičky, jo, ovocní dorty. Všechno, čili já si mohu na nějakou akci rodinou třeba u vás objednat zákusky? Určitě, i dort. A musím teda osobně k vám přijít do výrobny? Můžete i telefonem. Telefonem? Důvěřujem lidem. Internet? Ne, zavolat, internet, protože my se potřebujeme, na internetě to všechno je, jo. To se podíváte, tam je asi 2000 dortů, takže musíte vybírat, jo. Jako vy máte stránky, kde máte 2000 dortů. Ano. Tak jak jsou ty stránky, jak znějí? No, www.dorty.net nejlepší. Dobře. A máme i víc, i Brno. A tam najdu i zákusky na těch dortech hned? Ano. Dobře. A nebo když si dáte dorty Brno, tak jsme hned na první stránce, takže... Znamená, říkáte, že máte třeba 2000 dortů a z kolika druhů zákusků je možné si vybrat? No asi z 15, z 20, jo. To už jako okrajově, ale jako taky jsou, jo. To znamená, že když budu chtít na nějakou rodinnou veselici nějaký dortík a k tomu nějaké zákusky, jak dlouho mám dopředu si to objednávat? Tak nejpozději vždycky v to pondělí, že chcete na pátek, na sobotu. Jo, čili 5-6 dní. Jo, můžete i týden dopředu, i měsíce, není problém, jo, všechno zapisujeme. To znamená, když máte takový jakou objednávkovou knihu, tak jakým způsobem vlastně probíhá ta výroba veškerých těch dortů, které jsou třeba objednaný od pondělka do pátku? No, to se sečte se kolik je na to třeba vajíček, cukru, mouky, jo, a dělá se to po 5, po 10, po 20 dortech, jo, prostě nedělá se to po jednom. A v kolika lidech to děláte? Je nás tam tak 7 asi. 7, to znamená, že to jsou jenom příslušníci vaší rodiny, nebo zaměstnáváte? Ne, máme tam i zaměstnance, i my vlastně, jo. A to se dělá ještě po večerech, se přepisují objednávky, všechno se zapisuje, jo. A to lidi tak mlsají, že pořád máte jako tolik práce? No, nestěžujem si. A děláte jako i jen tak na blind nějaké dortíky? Nebo... Určitě uděláme nějaký, ale ne takový specifický, jo. Třeba nějaký kulaté, když zavoláte, tak Jasně, třeba za hodinu, za 2 můžete mít, jako není problém, jo. Takhle až za hodinu, za 2, já jsem si určitě. říkala, když bych potřebovala třeba na druhý den na nějakou akci, Určitě tak jestli není je problém. možné taky. Je lepší dopředu, jo, že se dá domluvit různý tvary, všechno, a když není nic složitýho, tak se taky dá. A kromě tvarů, třeba co se týká, že dorty jsou specifické i tím, že mají různé náplně, je také možné si vybrat mezi druhy náplní? Určitě. Mám vyjmenovat? Já vám řeknu. Čokoládový, ořechový, kávový, kokosový, karamelový, ananasový, jahodový, mandarinkový. Nakombinovat. Vy jste nic nepřinesla na ukázku. A že? To mě napadlo až teď teda, když jste tak nesní. Máte představu, nebo vedete si nějakou statistiku, co nejčastěji lidé objednávají? Ne, to ne. Vůbec. Já vám to řeknu tak, to, co jde v televizi třeba pro děti, jo, nebo to, co je módně v nějaký časopisy na svatbu, tak donesou nám obrázky, jo, takže to bude to dělat. Takže hodně lidí jakoby dají takhle na reklamu a dají, vlastně na to, co se objevuje, než by si třeba něco vymýšleli sami. Taky, ale i si vymýšlí. Teď mě napadlo, kdybych vám donesl tady takhle fotku Jany, tak vy mi uděláte dort jako její tvář? No, to se přiznám, že to děláme tak, že vlastně že si tu fotku nakopírujeme, zavaříme, dáme ji tam a třeba tričko, jo, tady vás celou jako doděláme, dá se říct s marcipánem. Jo, takže to už jste jako dokonce dělali. No určitě. Vidíš tomu, já jsem myslela, že to je tvůj nápad, ale vlastně ne. Ale byl to přitom můj nápad. Ne, to tam všechno máme, jo, třeba když je ke zlaté svatbě, tak si donesou fotku, jo, rodičů dají tam prstínky na zdobí, taky napište to všechno nejlepší, nebo ke zlaté svatbě, nebo cokoliv. Jo, dá se cokoliv. Teď mě napadá, jaký jste třeba dělali největší dort? Největší jsme dělali, myslím, že 5metrový do Carrefouru. Jo, že to se vozilo po metru tam a tam se to skládalo, jo, dodělávalo. A potom se to vlastně tam krájelo a lidi si chodili. A jaký měl tvar, co to bylo? To byl obdélník veliký, jo, tam byl nápis Carrefour, jo. Aha, vlastně to bylo asi v souvislosti s otevřením Carrefouru. No. A pekli jste třeba dort pro nějakou celebritu, pro někoho slavného? Jistě. Tak se pochlubte, pro koho? Tak třeba Haně Gyrové, Nadě Urbánkové, potom různým hejtmanovi, bývalým panu Jiránkovi
Ale největší, panu Brisovi, Vinetuovi, jsme pekli 3 dorty, takže velkou pušku, takovou 80 cm, potom jsme mu pekli také půlmetrový dort, tam byly koně a ty wigwamy a potom jsme mu pekli srdíčko, nějaký patrový a tam právě byla ta fotka s Pierrem a s tou jeho manželkou, tak byl celé nadšeně. Osobě jsme to odevzdali s dcerou, takže byl nadšené. Takže to bylo taky nejlepší, no. Já vím, že mám jednu známou cukrářku a ta vlastně jakoby říká, že vůbec není na sladký. Jak jste na tom třeba vy? Teda jo. To teda musím se přiznat, že třeba když si dáme taky punčový dort na tu šlehačku, tak teda, že si... Má na to člověk vůbec chuť, ano, když to sladký má já pořád teda kolem určitě. sebe? A přitom jste střízlíček úplnej. To znamená, punčové řezy to budou asi tak jako vaše nejoblíbenější. No, nebo když si děláme něco dobrého, než si děláme, teda se přiznám, že větrníky si neděláme, protože to je zase všechno úplně jinak a to už nestíháme, jo. A když třeba je větší objednávka, tak taky se dá udělat, tak si taky pro sebe uděláme. Tome, musíme jít někam do cukrárny po natáčení. Pozveš mě? Jistě. Tak to je teda neuvěřitelný. Ještě se zeptám, když ty děti přijdou s obrázkem, když řeknete, jasně, udělám, děláte třeba i patrové dorty takové? Děláme. Teď se dělají hlavně takový trouhelníky, jo, čtverce hlavně na svatby. I ty děti chcou, třeba Star Wars, jo, takže patrový dort, tam třeba takovou kopulu a ty tam je různý figurky, všechno možný, jo. Ale to teda hlavně na ty svatby, jo, že hodně růžiček nebo jednoduchý, to jak si vymyslí, ale jsou třeba 3patrový, 5patrový, jo, není problém. A když se podíváme na takový nějaký standardní dort, to znamená nějaký narozeninový, že tam není jakoby není na patra, je jenom třeba nějaký srdíčko nebo kolo, tak zhruba jenom v jaké cenové relaci se to pohybuje? No, ty kulatý dorty je kolem těch 420. Dá se dělat menší, větší, něco se dá zvětšit, něco ne. Podle toho, jak si lidi přejí. No. A když přijdu a nemám představu a řeknu, mám to prostě u příležitosti toho a toho, tak vy máte jakože nějakou všechny třeba... fotky máme tam vlastně, takže se podíváte, vyberete si. Nebo třeba, když se nedokážu vejít s představou do těch fotek, které tam máte, tak dokážete třeba vy mi pomoct nějakým svým návrhem, jakoby konkrétně na místě? Dá se, ale vy hlavně si to musíte namyslet, protože říkám, každý má jednou představu, jo. My jsme jednou udělali dort a třeba se nelíbil, protože to bylo taky srdíčko, nám se strašně líbilo, teď se pořád objednává, protože je nafocený, jo, ale paní měla jinou představu, jo. Takže jsme jí to spravili, ale ten jsme už nechali nafocený. No a prostě každý si to představí trošku jinak, jo. Jasně. To je lepší, když si něco řeknete, aspoň částečně a pak to dotvoříme tam. Je to strašně zajímavé teda. Je určitě. Je to takový sladký svět. Ale když byste se podívala třeba do budoucna na nějakou vlastně vaši vizi, tak jak byste si představovala vaši ideální cukrárnu, jak by měla vypadat? No tak vize by byla nádherná, ovšem to by stálo plno peněz. To teď povíme. Dejme tomu, že ty Dobře. peníze budete mít, že prostě si můžete vymyslet, co chcete. Tak jak by se měl zákazník, který by do té vaší cukrárny přišel? Tak já bych si představila, aby to bylo něco velkého, aby tam byl koutek pro děti. Jo, třeba i nějaký pódium, kde by se třeba hrálo nějaký pohádky, u toho děti by si mlsali, no, nějaký, jo, třeba loutkový, no a třeba nějakou místnost, tak zase pro svadebčany, pro ty, co chcou svatbu, jestli to všechno vybrali, jo, povykládali jsme. No a co se týká sortimentu, nabídky, kterou byste nabízeli zákazníkům, to znamená, že by tam někdo přišel, mohl by si dát kávu, určitě několik druhů kávy, zmrzlinu, se šlehačkou, no, ano. Poháry by si mohl objednat. Ano, s pravou šlehačkou. Ano, určitě z domácí děla. No. Dámy, nechte toho. Taky ještě vám řeknu, ještě máme marcipán svůj z mandlí, teďka se dělá takové z fondánu, z cukru, ze sušeného, tam si děláme mandlový marcipán, takže... Ten by tam byl samozřejmě taky. No, to by byla jako specialita. Ano. Teď vám dám, dámy, na rozloučnou, vám dám každé jednu otázku. Jaké sladkosti máte nejraději vy? No já ten punčový dort, potom marcipánovou roládu a větrník. A žloutkový řez ještě. Dobře, a ty? No já asi ve větrníku se určitě shodneme. A pak mám ráda nějaké takové lehké řezy, jako třeba s jogurtovou náplní, víš, s ovocem, nebo taky mám ráda sachr, ten miluju, něco, co je jakoby taky dobrý, jo, s pořádnou ještě krustou čokolády a s meruňkovou marmeládou. Tak, tak já vám děkuju moc krát za návštěvu. Děkuju vám moc krát za to, že teďka úplně se mi zbíhají sliny. Je to velmi inspirativní.
inspirativní, ano. Díky za povídání a někdy příště zase nashledanou. Nashledanou. No a já jsem se neptal jen tak, jakože nezaměřeně, milí diváci, já jsem se ptal, dám, jaké mají chutě, protože tomu se věnuje i naše dnešní anketa. Takže pojďte se podívat, jaké chutě máte vy.